U britského pobřeží se objevují létající lodě. A teď nemáme na mysli lodě vesmírné, ale ty námořní, které díky optickému klamu vypadají, jako by pluly nad hladinou. A ačkoliv má tento jev hned několik vysvětlení, Britové ho teď pozorují nebývale často. Létající lodě se staly oblíbenou hříčkou britských sociálních sítí. Už více než měsíce angličané podivují nad fotografiemi mnoha tunových kolosů vznášejících se nad hladinou moře při pobřeží. Tento jev se odborně nazývá svrchní zrcadlení, ale mnohem častější název a mnohem známější je Fata Morgana. A ten důvod je vlastně lom světla na vrstvách atmosféry, která má různou hustotu. Ve výsledku potom vidíme objekty v místech, kde ve skutečnosti vůbec ne jejich časté pozorování způsobují na místní poměry vzácné meteorologické podmínky. Existuje ale ještě druhé vysvětlení, rovněž způsobené hrou světla a počasí. V některých případech vytváří zbarvení klidnější vody dále od pobřeží dojem, že horizont je mnohem blíž, než je ve skutečnosti. Je to způsobeno formováním mraků blíže k břehu, což změní barvu vody. Loď, která je dále, je v bezmračné oblasti, kde moře odráží oblohu, takže to vypadá, jako by se loď vznášela. O Fata Morganu se v tomto případě tedy nejedná, lidské oko je ale podobně zmatené. S pravou Fata Morganu se můžeme setkat i u nás během léta nad přehřátými silnicemi. Ty jsou ovšem podstatně menší a létající loď nad nimi neuvidíte. Jakub Černý, CNN Prima.